A já vítám u dnešní videa a v tomhle videu si zahrajeme hru Craftsman. Já už jsem z toho úplně dobrý. Myslím, že to je Minecraft, ale ne, je to Craftsman. Natěžíme si jako první stromeček. A jestli dáte 20 lajků, tak uděláme jednu soutěž zlato versus diamanty. Když dáte 50 lajků, tak dám jinou soutěž a to je lava versus voda, ano. Každému je jasné, co vyhraje. Každému vlastně ne, ale neba. Jo, pardon, a nezmínil jsem jednu věc. Pro tohle video bych chtěl dát aspoň 30 lajků. Já vím, 30 lajků není úplně moc, ale pro mě 30 lajků je celkem hodně. Ale fakt. Vlastně vy to víte. A nebo taky 50 lajků bych chtěl. To nedáte, ne? Možná jo, možná ne. Ne, nevím. Je. Mám úplný inventář. Tady, tak. Tady crafting, tady dřevo. Tady tak. Každý správný Minecrafták musí mít urovnaný inventář. Viděl jsem jeskyni. Viděl jsem to. Viděl jsem jeskyni. Turmať. Ježíš, peska. Jeskyně. Ne, co se stalo? Hej. Reklama. Nemám rád reklamy. Tak. Jo, pardon. Zase na nic zapomněl. Můžete dát odběr a taky kliknu na zvoneček. Já dneska strašně zapomínám. Nevá lidi, že dneska strašně moc zapomínám. To nevá. Nevá to, že? Nebo vadí? Že dneska strašně moc zapomínám? No já nevím, lidi. Tak. Ironový meč. Krumpáč. Tak, ještě bychom si měli udělat zase. Aha, já nemám železo. To není železo, ale stone. Jo, lopatu jsem vlastně chtěla. Crafting table. To se tak seká, lidi. Pardon, lidi, já jsem vyšel snad té jeskyně a stal jsem jich boom a spadl jsem. Au! Znova jsem spadl a to nebylo schválně, ujela mi ruka. Co to byl za zvuk? Asi si někdo odvedle dával film a z další reklama. Radši to nebudu riskovat, abych nedostal copyrighta. No takže tady máme kaktusáky, tak jo, můžeme mít. A já budu asi celou dobu mluvit, protože musím, takže jdeme rovnou a jestli bych tady našel třeba chrám nebo vesnici, tak by to bylo cool. Au. Udal jsem si srdíčko, ale nebo. Takže můžeme jít dál. Když tak, mám jídlo, jsem v pohodě. Takže jsem 3 irony, mám na krumpáč.
Takže no, asi žádný chrám nebo vesnice nebude. Neva. Oh! Jeskyně. Oh. Oh. Au. Když to nelíbí. Když nemám světlo, tak se mi to tu nelíbí. Ani za ní. Podle čem vyšel? Je. Oh. Torčky. Ne, jo, já už myslím, že tu byly jenom jedny. Uf. Takže uděláme si torčku. Ustavíme se nahoru. Je. Já dneska mám štěstí na irony, musím přiznat, jakoby. Jednou jsem nenašel irony, za třeba celou hodinu jsem nenašel ani jeden iron. Jednou jsem nenašel za 3 dny ani jeden diamant, třeba masakr. Prostě masakr. Nechápu, proč jsem nenašel ani jeden diamant, prostě masakr. Já si vlastně tu reklamu musím úplně snížit, jinak mě nepůjde ani slyšet. Takže jo, Takže tady je, pardon, shift. Počkej, co? Jo, ne. Co? Skeleton zase. Kde ten skeleton? Já ho zabil. A první bych musel mít meč. A taky, že mám... To je úplně... Já mám největší štěstí na irony, třeba v tomhle dílu. Ještě v žádném dílu jsem nenašel tolik ironů za 7 minut. Je. A tohle video bude asi další. Aspoň na 10 minut. A za 200 lajků bych udělal třeba song Minecraft. Za 100 lajků, že by? Jestli dáte fakt 100 lajků, tak bude Minecraft song. Dáte 100 lajků, bude Minecraft song. Nedáte 100 lajků, nebude Minecraft song. Já teď nevím, co bylo za 20 lajků, co za... Nevím ani, co bylo za co. Teďkom říkám úplný nesmysly, ano, vím to. Třeba... Co? Ne, jo, ne. Končím. Asi tady to půjde někam do pryč, tak... Aha, tak tam vyjde někam do peklička. Co to je zase? No tak to je láva. Au! Málem jsem si zabil. No super, a ty si ještě nevyhýl. Super. Ne, jestli tady bude skeleton, tak mizím. No. Nejotravnější mob. 2 nejotravnější mobové na světě.